Takže čau lidi, vítejte u nového videa a dneska to nebude tak normální video, jako obvykle, ale dneska to bude hra, která to udělali na Game Teamu, fotbal. A zatím jsem to hrál jenom dvakrát, ale vůbec mi to nejde. Kam to dál? No. A když tak speciál je za 10 odběratelů. Škaflík nebude už se mnou natáčet, protože je to prostě nemá čas a mám zakázán na rok kompa, takže bych to nechtěl, jaký jsem to. No, tak děkuji, že jste mi dali už 10 odběratelů. Já už si vážím jednoho odběratele. No. Ty vado. Ne! Kam to padá? Co to? Co to? Musíme rychle. Aspoň jelo. Tak, můžete, když zmačknete dvakrát space, tak se takhle odpálíte, bum, a jste před ničím. Bum, a pojď, dáme gola. Nahraj, dělej. No, na vole, jo. Kam to nahrává? Bum, pojď, gola. Bum, kam to střílí? Pojď. Takový šajtli. Tam to lítá. Já nevydařil se. Když tak, pak bychom mohli udělat další. Když tak bychom mohli udělat... Tak 990 sekund nebudu čekat, tak dáme oči. No. A co? Aha, no, tak to nemusím dávat, tak kliknu. Bum, šakaleka, bum, bumba. Tam to. Ale kolik je tady? 35 vteřin, to bychom mohli. Příští za 20 odběratelů speciál by mohl být, mohlo by to být vidět na webkameře, jak vypadám. Dneska už asi pesák nebude ve videu. Je venku, běhá. Ale jsme ready konečně, už po třetí. Dvakrát za sebou jsem byl hrát a oba dva jsme vyhrali. Ještě jsem nedal gól, je to těžký dávat góly, protože tady to je pěkná nuba. No ne. Pojď, oni se ho tam narvali. Narvi si ho tam! Ne, nesekal se to vystřel do mojí brány. O fotbal se moc nezajímám. Spíš o florbal. To je můj sportač! Můj sport. Ne. Kam to dává tu tlakovku? O fotbal. No, oni to udělali z mistrovství. To ví český mistrovství světa, nebo Evropy, já nevím. Co? Už mi to zase leftlo. Takhle na server. Proč to ničí? Zas 999 sekund. To na vás nebudu čekat. To asi dáme ještě jednu hru a bylo by to vše.
Hele, my jsme jenom 2. To je 1-1. Ne, proč jsi odpojil? Kačena 1. Špekulatá. To je 1 000 000 lidí, no, 40 sekund. Poté to bychom to mohli ukončit, ten náš první speciál. Já moc si vážím, jako chci být youtuber a děkuji za lajky a jeden šlápek, který ho znám a který tady bydlí skoro vedle mě, dává dislajky a říká, no já ti budu hejtovat, no jasně. Jak to žiju? Proč mě to zase odpojilo? Makro. Jdeme hrát. Je to gól! Kdyby už tady byl míč, abych dal gól. Tak asi ne, no, tak dáme jméno V a V. Už to nejde, no, tak dáme období. Tak, to by bylo asi vše. Ten fotbal, z toho fotbalu se pořád odpojil. Tak, děkuji, že jste se koukli na tento video, na a video, ne, a speciál, děkuji. Čau, čau. Ne, já nechci být šok. Čau.